budeme hrát War Tycoon. Aplikace nereaguje. No. War Tycoon. Ach jo. Proč zrovna, když chci něco natočit, tak mu to nejde. Už vidíte z náhledu, že asi vyšel nějaký update. Podník, proč to nejde? Hej. Žádný error. Jo! A chudák tam byl jeden, co mě furt chtěl zneškodnit a zabít. Ach jo, mohla být s ním větší legenda. Nevadí. A klidně. Je jedno, kam půjdem. Konečně po dlouhé době. Taky. A dneska budeme chtít udělat třetí znovu zrození. A abychom mohli mít lodě a helikoptéry. Místo toho chci najít tak. A pak ještě k tomuto. Tak on se to dá. Ne, já nemůžu mít obojí. A kudla. Tak co já děj najít Vision. A jo, já jsem se to dal naraz, To je nejlepší na noc. A nebo nevím, já jsem to ještě nikdy nepoužil, takže... Jenom jak jsem byl malý, tak se tomu říkal infračervený pohled. A kudla, kdo mi to rozbil? Slyším letat stíhačky. A kudla, no tak jsem úplně v tom stejném místě. Počkat, je to kudla. A jo, tady se to dá. Ne, já tady ten, co mě předtím zabíjel furt. A kolikrát jsem vůbec umřel v té hře? 0krát? A jo, to je za jeden den. Čedu! 18 milionů! Já mám problém, našetřil půl milionu. A tady jsou ty helikoptéry a lodě. Mně nefunguje nic! Tak, utratím 1000 u každého. Zas nějaký zmetek, tady musí lítat. Ach jo. Kde jsou? A tady. Super. Ale kdo může mít takové silné bomby? Ach jo, tady musím zase upravovat všechno. Bunkr! A kudla, to musím mít. Tam je to nejlepší, co můžu mít. Tam jsou nejlepší přístroje, ty musím mít. Ach jo, tomu se mi moc nepovedlo. Aha, jo, to už není potřeba. A tam je potom ten třetí. Jo, už konečně to funguje. Jo, a i kamery tady už mám. To je od druhého Rabbitu. Ach jo. Co jsem to... Taky jsou tady věci, co můžete splnit. Třeba jak chci mít tady... No já potřebuji ten počítač. Tady je to úplně první auto, tak to chci mít, ale já ještě nemůžu zničit ani helikoptéry, ani letadla, kvůli toho, že nemám helikoptéry ani letadla. Jenom mě dorazilo to, že proč už můžu mít letadla, když já nemám přistávací plochu, co je od 7. Rabbitu. Co bylo předtím hodně dávno nejlepší. Teďka je tady nějaká laborka, co jde určitě tady. Protože tam nic není. Doufám, že teda dneska to zkusím, že budu mít 5. Ne, 3. Rabbit, já už jsem 5.
Nejlepší, co vám doporučuji, mít ten granát, který vám hnedka vybuchne. Když má někdo ten štít, tak mu to přesto udělá, jsem zjistil. Počkat, ale bylo to jen... Nechci vypínat ten štít. Aby nebyla sranda. Tak aby byla sranda, tak alespoň si vyjedem. Jaký zmetek se ho považujeme tady narušovat? Zdělil tam jich senha. Já vím, že na jedno auto bylo, že mám pozývat ty airdrop. Dělej, jeď. A nejlepší. Promiňte záhlas, je to tak dobrý. Opačně. A teraz se moc se dá rozbít. Logicky se dá rozbít každý most, ale tam je jenom tajemství, co jsem takhle dělal. Mě hlavně zkuste spočítat, kolikrát jsem zemřel, bo mě to zajímalo asi 0krát, 1krát. Vy už víte jak. No, a jestli zvládnu ten. Počkat, tady je nějaký zmetek, co tady tohle místo vzal. Zkusíme to tady dobít. Sice jsem velký noob. Počkat, ne, tady. Kde je? Ta capitulation, nebo co to má být? Aha, to je tam nahoře. A chudla. Tady je to asi normální. Ty vo... Kamo, já se ani nemůžu zahrát. A už ani nemusím banány. Tak. A viděli jste vůbec Krucovi 2? Protože já jo. A už můžu mít helikoptéry. Ach jo, silný začátek. Dělej! Je teďka se je nikdo nemůže zabít do té doby, dokud se nekoupím štít. Tady nikdo nemůže vlézt. A já nemůžu zase ven. Hele, vám ukážu. Nemůžu. Hustý. Vydělávej. Vydělávej. Teďka je nejlepší ze začátku, vám doporučuji v té hře si koupit všechny ty pidi. Pokud máte Robuxy, tak samozřejmě si kupte i ten. A když vám zbydou peníze, tak je to koncentračte. Tak, já mám i famase. Co je nejlepší? Na začátek mít zbraň, co můžete mít od Rabbitu 5, takže musíte se přihlásit do jejich skupiny, co jsem já udělal. Třetí, takže to bylo jako vždycky. Pak je nejlepší si stavět tady ty obříky za 1000. Si jdu udělat hned jenom tady udělám. Jo, tohle je to, ale ještě si to musím potom koupit. Teďka nevím, jistě. Tak. Takže takových 3, 6, takových 50 000 bych řekl. SMGčko, to tež, bunkr, ten se netěším, ten je 50 metrový. Tak. Aspoň něco. Za 6, no, to si tež koupím. Takže konečně pak bude mít Expedition, co je tam tady, až tady to je. Někdo obsadil, mě to je jedno.
12, 18, no jak jsem říkal, těch 50 to bude cca. A já se tam nedostanu! Tak proč tam můžu, proč jsem si to mohl koupit? Zmrdí. Zmrdí. Kolik to stojí? 100? Já myslím, že tak 50. Ach jo, tak to nebudu moc hnedka letět za začátku videa. No, ne, za začátku hnedka. Tak jo, tady s strojem. 10, pak je 15, pak je 10, 25, 45. Určitě všichni víte, že myslím tisíce, bo se mi stalo, že nikdo to nepochopil. Update. Čemu? Ale stejně já nechci šetřit 45 naraz. Co teď mám zase? Od levu 45 můžu mít tu věc, co mě předtím zabíjelo. Helikoptér. Není to úplně maximální level? Ne. No tak to budem za ultra dlouho, já mám level 3. Co si o mě myslíte? Já vyčaruju ty 42 levelů. To může zabíjet hodně hráčů teda. Ale jestli někdo chtěl Raca, no tak víte. Nebo přidat si někdo friend, tak víte, jak se jmenuju už. Já to vím, co nesnáším, co dělají youtubeři. A už to udělají. 2025. Takže dává 800, skoro 1000 mi vydává. Ne, prosím. Ještě nemám RPGčko na vás. Zlý. Nemám ještě na ně RPGčko. A ani ten štít nemám ještě. A to je už 12, to už se dá. Co jsem to chtěl postavit? Já nemohu jako ze začátku mít garáž. Prosím, ať mám nějaké auto. No, já chtěl tohle 100. Ale to musíte zabít 40krát někoho bombou. Co je tady? Ne, tady. Opačně. Aha, je to ani jenom koupené, takže to nemůžu ukázat. Nezvyk, jsem tak minimálně 3 týdny neměl debit. Protože já na tu hru neměl nervy. Kdo je taky měl hnedka. Dělej. 26 000 potřebuji ještě. A co aspoň v tomto videu ještě proletíme vůbec. Koupíme se alespoň buginu. Ty vole. Alespoň tu buginku. Stejně jsme lemíšť, co jen tak jezdí, protože Echo má kapitulina, Echo má svou miliardu korun, samozřejmě. Tady nejsou eura. Takže by se mi to blbě převádělo, když teďka to mají 26 korun. A možná pokud taky se mi bude chtít někdy, tak možná někde aj ty spousta slova tam dám. Tak tam dám nějaké věci. Ať slyšíte spousta slova, protože víte, že rodiče občas jak slyší youtubera, co mluví prostě, tak hnedka říkají a ty to vypni, nebudeš se dívat na ty úplně sprosté slova. Slyšíš na to malé dítě. A potom vy, ale já už stejně je znám a stejně vám to nedovolí, takže jestli nevadí kurník, to asi u každého nebude vadit. Myslím říct, že každá normální rodina jim kurník nebude vadit. Když kurník je ten kurník, co
A tady ještě nikdy nebyl, to se přiznám. Ta capitulation je jako co nahoře. Co? Jo. Jsem připraven. I'm ready. Ale alespoň zkusíme na těch pár sekund si to vzít. Dělej. Ne! Už tady někdo jede. A ne, to je iDrop. Aspoň na těch 5 sekund, ať to tam mám, ať si vydělám. Dám si čekat. Já za to dostal hnedka peníze, aha. A tady již nikdy není ještě lajkot nahoře, takže nevím, jak to funguje. 10 000, 20. Tak má 77. 10. Ne? Já jsem se nedíval zrovna. 75. 8. Ty mě vám dal KO. Jo, furt klečí, že? No. Měl by se prozrazovat, že? Já tady budu 300 let, než tady někdo bude chtít. Myslím, že tady hnedka bude někdo. Tak dáme si reset. Protože já si chci už zaletět. A nikdo mi to nestihne tak rychle vzít. Jo, no, ze začátku se to bude, no. Tyko, tady mám tolik, no tak to si koupím hnedka helikopter. Helipod. Za 10? Nemít typ 1000. Kde si spalný helikoptéru? Ne, že já si musím udělat ten helikoptér. Jo, už můžu. Takže tak, už by to mělo jít. Yes. Ale střílí! A jak dostanu to? Aha, to bude za 200, že jo. Tak jo, tak alespoň se proletíme, no. Jak se lítá? Jak se s tebou lítá, chlapče? Ne. S tím ještě nelítal, takže nevím. Já vím, že na levo tam je 0%, ale je to nezapnout. Můžu to dát nahoru? Oh. Mně nefunguje z nějakého divného důvodu helikoptéra.
Já si zkusím dát reset, protože mě se to zdá divné. Tu vlajku furt mám. Yes, už mám na to střílící. A za 400 je to... Střílí? Nestřílí. A můžu... Co? Joj, dolů. Veruš, já lítám. Nechceš hrát se mnou? Počkat, co? Echo! Taky si znám Mandalorian, kde jdeš Echo. Taky jsem chtěl být Echo, ale nebylo místo. Ne, logicky to chci dát dolů. Já to chci dát dolů, logicky. Aha, takže já to budu mít celou dobu jako takhle, jo, tu levou ruku na tom muset držet. Lidi, já neumím z helikoptéru přistávat. O tak já než přistávám, tak vy tady normálně zvládnete další video. Ty krásu. Echo je tupé, hej. Já jsem lepší. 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 Tak. Blbý je, že nemáme tu helikoptéru. Proč nemáme tu heli? Doufám, že mi to jen tak nevezme zase. A taky, abychom mohli tamto střílející, tak už vím, co mi chybí. Pokud jste neviděli videa, kde to měli, tak to je blbá, ne? Bože, vy potřebujete... Jo, tohle to vám udělá věci a tady to se potřebuji za 200 000 koupit. Koupím všechno, co můžu. No, tady zase musí jít 500 miliard věcí. To, abyste mohli mít ty blbosti tady dole. A hulverka a rotor. Nevím, jestli se to jako dělá náhodně, ale potřebuji 200 000. Čím tak z ničeho nic asi nevykouzlím. Ale můj. 580, důležité, to nemám, důležité moc není. Vykouzlíme 200 000 teď. To tady zase byl. No tak jo, zatím se tam můžeme proletět. Jo, alespoň být zajít za kámošem a co tam lítají. Už to je vážně poprvé, kdy s tím lítám. Ale teďka si to zkusíme z první osoby. Zas to nedržím. Zas echo? Však teď jsem tam nebyl 5 vteřin. Zvednout dolů. Zvednout! Jde!
Ach jo. Co, už mi to vyčerovalo tu křídlo? No, mě se to nezapočítalo, že jo. Ne, nebo jo, nebo ne. Nezapočítal. A nejlepší je taky tady, že můžete vůbec donášet ty oil barrel. A jo, to mi vzpomnělo, že já to tam mám, tak můžeme zaletět aspoň. A v dalším videu můžeme zkusit zase loď. Dolů! Ne, nahoru! Já se já neumím. A hlavně se mi nesmíněte tím, ti, co tady s tou hrou umí a umí tady normálně s tím předstávat normálně. Já se totálně jde. Nevím, jestli se tam nedá spawnovat. To si teďka nejsem jistý, ale zkusíme. Vím, že tohle video zase bude půlhodinové, ale já za to nemůžu, když jsem takový tupouna, neumím ani přistat helikopterou, když na městě ne vůbec dojít bombardér, takže... A jak to vůbec stíhají udělat ten 7. rabbit, jako jo, no, není to nejnovější hra. Nejde. Tak, konečně to mám. A potom by se mi hodilo co nejrychleji znešetřit, protože vám to můžu další ukradnout. Ne, to je další research. Teď říká ještě 250. Tady si dát to helikopterou je to těžší, než jsem si myslel. To, že ono můžu jít na ty lodě. Zkusíme, jestli to stihneme, protože jako s takovou, jako já myslel, že to nebude trvat tak dlouho. Tady je to. Tady jsou ty zlatíčka. Jako to ich chtěl, ale jak jsem zjistil, jak se to získává, tak to nechci. Konečně mám otázky na to. Co potřebuji? Zničit 25 helikopter, zničit vozidla, 30 helikopter a pomoct 10 hráčům, když umírají. Ono to střílí nebo ne? Můžu si to zapnout, jo, jako kdyby náhodou. Tak pro dnešní video by to bylo vše a čau čau.